dovolte si nám představit. Sirena z Bergeracu, básník. Slavný baron Prášil. Na zdraví prvního měsíčňana. Ať pozná měsíčňan, co je žít na zemi. Mělo by se to promazat. Vida, jak se nám ten měsíčňánek vybarvil. Pravda, nepočíná si zrovna špatně. Co to má znamenat, barone? Snad jste neuloupil sultánovi poklad. Jen perlu. Jedinou, ale tu nejvzácnější. Jak pohotový, jak odvážný. Ten mladík je, říkáte, fantasta. Když fantazie, tak ať už to tedy stojí za to.